Ahoj všichni, vítám vás u prvního videa takové minisérie, která je určená všem, kteří by rádi zkusili bouldering, ale nikdy to nedělali, nevědí jak na to a tahle videa by vám s tím měla pomoct. V dnešním díle si řekneme, co to vlastně bouldering je, co na něj potřebujete a jaká jsou pravidla. Bouldering je druh lezení, kdy se leze jen do malé výšky, většinou tak 5-6 metrů a tím pádem se nepoužívá žádné jištění. Nepotřebujete lana, sedáky, prostě lezete jen tak na volno a ze zhora bouldru pak buď slezete nebo se skočíte. Důležitá věc, ve všech videích budu povídat o indoor boulderingu, tedy o lezení na umělé stěně. Jinak boulderovat se samozřejmě dá i venku, na větších kamenech nebo nízkých skalkách, ale tam už potřebujete svoji výbavu a ideálně i mít nějaké zkušenosti. A proto si myslím, že pro úplný začátečníky je ta umělá boulderovka výborná volba, jak se s tímhle druhem lezení seznámit. Nepotřebujete nic. Nebo takhle, potřebujete speciální boty, lezečky, ale ty vám na každé stěně za pár korun půjčí. Takže pokud jste úplný začátečníci, jdete teprve bouldering zkusit, nevíte, jestli vás bude bavit nebo ne, i když jsem si jistá, že vás to určitě chytne, tak hned si ty vlastní boty pořizovat nemusíte. Časem taky budete potřebovat mágo, magnézium, nevím, jestli je to vidět. Je to taková ta klasická rozdrcená křída, kterou si poprášíte ruce a pak máte lepší tření. Proto jsou všechny chyty tak bílé, obmazané u toho mága. Nicméně ze začátku se klidně bez magnézia obejdete. Já sama jsem lezla asi 2-3 měsíce bez něj a nevadilo to. Tak teď si řekneme pravidla. Jednak si povíme, jak rozlišit jednotlivé bouldry, jak je označený začátek a konec bouldru a co jsou to struktury a proč jsou důležité. Když přijdete do boulderingového centra, tak před sebou uvidíte stěnu plnou různobarevných chytů. Vaším úkolem je vylézt každý boulder od začátku do konce, přičemž jeden boulder má vždy chyty jedné barvy. Takže tady byste třeba lezli jen po červených chytech. Tady zase po oranžových a tak podobně. Každý boulder bývá označený nějakou cedulkou. Tohle je třeba točené na hangáru v Brně, takže takhle vypadají cedulky tam. Když to vezmu od zhora, tak tam máte barvu bouldru, tady je to černá, pak obtížnost 5A, pak začátek bouldru, že je na jednom chytu, ne na dvou, to si za chvíli vysvětlíme. Konec bouldru je taky chyt, stavič je Štěpán Stráník a postavené to bylo 11. dubna. Tak a jen pro srovnání, tohle je stěna Duro, taky v Brně, tak tam mají obtížnost rozdělenou jenom takhle do 5 kategorií a za chvíli uvidíte, jak tam vypadají cedulky. Když se ještě vrátím k těm cedulkám na hangáru, tak si všimněte, že tady je nad jménem stavěče nad tondou napsána ještě dodatečná informace bez hrany. Já ty cedulky zásadně nečtu, vždycky se podívám jenom na barvu a na obtížnost bouldru, ale nikdy se mi to nevyplácí, protože tam opravdu bývají důležité informace. Třeba tenhle nápis bez hrany znamená, že když polezete tenhle růžový boulder, tak se nesmíte držet těchto hran. Mně to ani nenapadlo, ale kdyby se někdo chtěl na té hraně přidržet, tak by jakoby podváděl. Jak už jste viděli u těch cedulek, tak každá stěna má tu obtížnost napsanou trochu jinak. Takže vždycky hledejte informace na té konkrétní stěně, kam jste přišli. Nicméně většinou se u nás používá francouzská stupnice, kde nejlehčí bouldry většinou začínají na 5A, pak těžší je 5B, 5C, 6A, 6B a tak dál a většinou to končí tak na 8A, 8B. Každý boulder má označený začátek. Většinou jsou to pásky, které jsou přidělané na chyt nebo chyty, kde se máte při nástupu držet, nebo to můžou být vruty, takové malé ťupky, přidělané na stěnu nástupního chytu nebo něco podobného. No a jde o to, abyste se chytili nástupního chytu, nohy zvedli ze země, takže nejčastěji si stoupnete na nějaký stup té barvy, kterou právě lezete, a ten nástupní chyt byste měli držet zhruba 2 vteřiny. Určitě to není myšlené tak, že byste si museli počítat v hlavě 2 sekundy nebo si to stopovat. Jde čistě jen o to, abyste v té nástupní pozici byli stabilní, aby to bylo kontrolované. Tak, teď si ještě ukážeme, jaký je rozdíl mezi nástupem na jednom nebo 2 chytech.
Tady si třeba řeknete, že zkusíte vylézt zelenou 6A. Najdete 2 pásky na jednom chytu, to znamená, že musíte mít obě ruce na tom jednom chytu. Takže takhle nastoupíte, nohy zvednete ze země a lezete. Nebo kdybyste si řekli, že polezete modrou 5C, najdete pásky a v tomhle případě jsou na 2 různých chytech. Možná to není úplně vidět, tady je když ten detail a tím pádem musíte držet každou rukou jeden chyt. Top boulderů bývá také označený, zase páskou, vrutem nebo něčím podobným. A opět platí, že závěrečný chyt byste měli držet nebo dotýkat se ho 2 vteřiny. Zase, nemusíte si to počítat, jde o to, aby to byla kontrolovaná, stabilní pozice. Pokud cítíte, že nepadáte, nestrácíte rovnováhu, stačí se jenom dotknout druhou rukou a je to v pohodě. Tuhle modrou bych si ale třeba sama sobě neuznala, protože jak uvidíte, tak na tom posledním chytu se mi nepovedlo se udržet a dolů jsem skočila ne protože bych sama chtěla, ale prostě protože jsem padala. Takže je to vždycky na vašem svědomí, jestli si to uznáte nebo ne. Struktura je profil přidělaný ke stěně, který není vytvarovaný, oblý jako chyt, ale má rovné plochy a má v sobě dírky na vruty, kterými se tam můžou přidělávat menší chyty. No a důležité je to proto, že když lezete, tak je dovolené používat všechny struktury v dosahu. Můžete se jich držet, stoupat na ně. Třeba tahle cesta je skoro celá po strukturách. Všechny ty šedé profily jsou struktury, jinak by se to nedalo vylézt. Tady použiju strukturu jenom jednou, abych si na ní stoupla. Bude to ta černá struktura napravo ode mě, teď si na ní stoupám. Tady je ještě jeden zajímavý příklad. Lezu zelenou 6B, jsem už asi v polovině a všimněte si, že top je nalevo ode mě, je zakroužkovaný. A když se podíváte pod něj, tak tam nenajdete žádné zelené stupy, nemáte si kam stoupnout. Takže pokud to teď nechci levitovat, tak musím stoupat na struktury. Tady na ty 2. Takže takhle by potom vypadal závěr. Check the mic and make sure it sound right, boys. Tak to je pro dnešek všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, kde si povíme už konkrétní tipy, jak se na stěně pohybovat, abyste boulder úspěšně zdolali. Zatím ahoj.